Tak ahoj, já vás zdravím u dalšího dílu této série, kde hráme různé hry, abyste viděli, co vás čeká, co vás nemine. Se jenom nastavím, jo, takhle. Dneska budeme hrát RuPaul 7, Let's Play, jo. Jak každý asi ví. Budeme pokračovat tam, kde jsme skončili. Dostali jsme se do bytu té Moniky Black a najít nějaký důkaz u Moniky. No, tak se na to podíváme. Náskýnka takhle. Tak, začneme třeba skřínkou. Skřínka značky Trottl a syn. Tak to mi nic neříká. A na úkryt to taky nevypadá. Skřínka se šuplíky. Na ní už konečně chápu úsloví praskat ve švech. Ale ať koukám, jak koukám, nic tady nevidím. Váza s kvítkama. Váza s kytkama je nejčastější úkryt. To je až primitivní. Mám tě, potvoro. Podívám se a... Sakra, jak to, že tam nic není? Musela projít nějakým výcvikem práce v utajení, jinak to není možný. Tak, na to jsem hodně zrovej. Nástěnka s nějakýma detektivníma zápiskama. No. Moment, za nástěnkou je mezera. Zamířím do ní svůj orlý zrak a vidím plnou zeď. Ale moment, tady je nějaký papír. Byla skvělá, brouku. Příště si to zopakujem. Pilot Jerry. Na toho si posvítím. Možná jí učil pilotovat létající talíř. Pilot Jerry? Ale to je všechno. Nic dalšího se tady neschovává. Kaž. Tady, aha, nic se nesalo. Tak, podíváme se. Hora špinavých talířů. Ta ufonka si s hygienou hlavu moc nelámeš. No, teď jsem to chtěl přijíst. Co třeba kauč? V něm se toho dá ukrýt dost. To no. Sponka, použitá žvejkačka, obal od čokolády, no nic zajímavého. Kde to jenom může být? Klinka okno. Krásný výhled na homelessáka pod strom. No. Prázdná sklenka, to bychom si mohli vzít. Prázdná sklenička, no to je ale darebáctví. Ani trošku mi tam nezbylo. Tak nic, zkusím... modrou knížku. Modrá knížka. To byl můj sen od dětství, ale nakonec jsem na vojnu stejně musel. Právě. No, šatník. Šatník plnej nepotřebných hadrů. Mrknu se pořádně, tak jsem nenašel ani nahatýho chlapa, ani kompromitující materiály. Kam to jenom mohla dát? Ufonka jedna fikaná. To není možný. Někde to přeci schovávat musí. Ale co mi jenom mohlo uniknout? To jsou obrazy, čísla, že? Skřínka, tam jsme se dívali, televize. No. Pod kobylé, jestli to by mohlo. Tak, no. Já už nevím. Někde tady přece musí něco být. Ale moment. Tady tam je nějaký čistá... opotřebovaný koberec. A pod ním něco je. Zatáhnu. Ten koberec je jako přikovaný. Sakra, co je s tím závěsem? Tady je to kysel, že by tam byl nějaký kód. Pak z... Teď je to člověk. Už vás mám, Moniko. Agenty jste možná odlákala, člověk. Ale mě... nebo blafnete. Vylezte ven!
Jak krásně spínká. A tady klíč vidím. Co to bylo? Jo, mě bolí. Hlava. No. To je neskutečně prohnaná ženská. Příště si beru helmu. Ta potvora mě připoutala k radiátoru a teď tady tluče špačky. Toho musím využít. Osvobodím se a pak uvidí. Pro boha, co to tady tiká? Za to není nějaká bomba. Klid, Pankráci, klid. Je to támhle ten budík. A sakra. Zbývá 40 sekund do zazvonění. Musím to rychle nějak zastavit, jinak se Monika vzbudí. To je ten kliček. No, budou určitě... Ale nedošáhnu na ně, sakra. Nejdřív bych se měl nějak odvázat od toho topení. Mysli, Pankráci. No. Jestli to začne zvonit a ona kde? Se probudí, tak je se mnou. Amen. Sakra. Vyskočit bych mohl. Nejdřív... Ježíšmarja, to je kravál, jako když se válcuje plech. Už stichni! No to je dost. Naštěstí se neprobrala. Zvláštní. Ta je snad hluchá. Mm-hmm. Nejdřív bych se měl nějak odvázat od... No. No to budou určitě klíče od pout. No. Nemám nic. Ale nedošáhnu na ně, sakra. Tam nemám moc věcí. Mám tady papírek, látku nějakou. Tam nic nebude asi. To jsem já v celkem prekérní. A, to vidím taky. No, tak vyskutit z okna to asi nebude. Nejdřív bych se měl nějak odvát. Jo, ale jak? Jo, to je ramínko. Dobrý, mám ho. Tak to bych mohl hrabníkem, ne? Tady. Na mě si nepřijdeš, potvoro. Nevím teda, co dělal klíče. Jsem mistr útěku. Ale... Ne, nadarmo mi na policejní škole přezdívali hrabě Pankrác Kristo. No, možná jenom hrábě. Podle úsměvu. A Krista jsem si doplnil, ale to sem nebudeme tahat. Lahvička s čímsi. Může to vejít past. Určitě nebudu očuchávat nějaký mimozemský lek tvary. Budu jí muset prohledat. Ale v cestě mi brání kupa špinavých talířů. Jestli je rozbiju, tak se probere i neboštík. Musím je někam přendat. Tak je sebereme a přendáme. Herdek. Já jsem nervózní a klepu se jak drahý pes. Buď v klidu, buď v klidu. No, nejsem v klidu. Musím se Zenově vyklidnit, jinak se k Monice nedostanu. Můj guru, poručík Pišvejc, je daleko, budu muset sehnat někoho jinýho. Zenově se vyklidnit. No. Krásný výhled na homelessáka pod strom. A. Tak bych se mohl Zenově už uklidnit třeba. Skříňka značky Trottle
a syn. Tak to mi nic neříká. Dokud se Zenově nevyklidním, tak to nezvládnu. Dobre, jak se máš Zenov vyklidnit? Lahvička. Lahvička. No, to musím, dokud jo, ty... tam musím vlastně ty talíře. Přes modrá knížka ještě zkusím jednou. Aha, důmyslná past. Ví, že slídím kolem. Ani se jich nedotknu. Bude pod nima granát. Jsem o krok před tebou. Váza s uschlejma kytkama. Mám zrovna nástěnka s nějakýma detektivníma zápisy. No, tam asi nic. Ta hlavička nebo prázdná. Prázdná sklenička, no to je ale darebáctví. Ani... tam nic. Jak se mám zrovna uklidnit? Nebo... jde to? Já, tam... hlavička. Jak se mám Zenově uklidnit? Uklidnit. Až? Já vás zdravím. Potřeboval bych od vás slyšet nějaký Zenový moudro. Za prvý vypadáte tak v pohodě, a za druhý stejně nikdo jiný není. Zenové moudro bys rád, máš ho mít. Táhni vřiť, ty černý mraku, a přestaň mi začlánět. Aha, rozumím. Teda kecám. Vůbec nerozumím. Pankráci, máš štěstí, to je Zenovej mistr nad mistry. Jen tě zkouší, aby zjistil, zda si hoden, musím vymyslet nějaký Zenový dotaz. Jo, ale jak to udělat? Oh, Zenový, to nějaký... Jak se mám Zenově vyklidnit? Asi, to ne asi. To je tady to červený. No a tady asi nic. Dokud se Zenovi... krásnej... No, to je ten veledrom. Prázdná sklenka. A v inventáři... nic nemám, no vlastně, dalo by se říct. Zkusím ven ještě. Zlomený. Foj! Cívku! Spálený obvody! Nepoužitelný! Foj! Tohle to vypadá na nespe... No, to asi jo. Tak tam to opustí. Zkusím nadal, no. Květinovej záhod! Tady jste někdo s tím. Pani se nám trochu rozkydla. Mistře, můžu ještě? Tak co pak? Co zase chceš? Kolik třešní, tolik višní. Hele, s překladatelskýma voříškama na mě nechoď.
Mistře... Tak co pak? Nedělejte kraviny, sbírejte léčivý byliny. No souhlas. Přestaň dělat kraviny a jdi si nazbírat třeba piliny, je mi to fuk. Hlavně už neotravuj. Mistře... Tak co pak? Co zase chceš? Co je víc, tři kosové nebo jeden vrabec? No to zírám. To by už úplně hráblo. To víš, holky, chlastání, vyzvídání a takhle to dopadá. Mistře! Tak co pak? Jak zní tlesknutí jedné ruky? Cože? Jsi šáhlej? Mahni se ke mně. Takhle. Všechno jasný. Děkuju, mistře. Jste velký odborník. Jsem úplně zenově vyklidněn. Tak, už je vyklidněnej, zdravě. Tak, facka od vejpitky mě dokonale uklidnila. Už to dám. Je to. Vyklidněný guru Pankrát zase zabodoval. Cesta je volná. Haha, jste si mysleli, co? Tak, zkusím prohlédat Moniku. Ještě, že mi není vidět do tváře, jak se červenám. No co, úkol splněn, ne? A Ufonka stále hibernuje. Měla u sebe jen nějakou sošku. Bůh ví, proč to sebou tahá. Lahvička s čímsi. Může to vejít past. Určitě nebudu očuchávat nějaký mimozemský lek tvary. Ještě důkaz nějaký. Opět útočíš na nízký půdy a chceš rozptýlit moji pozornost a opět se ti to nepovede. Aha, důmyslná past. Nic dalšího. Krásnej výhled na Homely. Trvost. Nechá. Nástěnka s nějakýma detektivníma zápiskama. Váza s uschlejma kytkama. Prázdná sklenička, no to je ale darebáctví. Ani trošku mi tam nezbylo. Teď mě zapadlo bráno. No jasně, hrací skříňka.
Milá Moniko, mě neoblafneš. Značka Trotl a syn, to jsou přeci nenápadný trezory pro celebrity. Teda to jsem zvědavej, co tam najdu. Teda tady toho je. Vysokoškolský diplom Monika Black. Absolvování Hvězdní akademie s vyznamenáním. Rektor Dort Vedro. Sakra, to je ten darebák, co vyhrožuje celému lidstvu. Řád agenta čekatele druhého stupně. Pochvala za vynikající práci při likvidaci planety Luxus Moribundus. Tak tuhle planetu jsem nezdal. Žádná škoda jí není. Má se jmenovat nějak pořádně. A tady rozkaz k akci. Kadetko Moniko, rozkazuju vám. Za prvé přiletět na Zem, za druhé zmapovat situaci. Za třetí proveďte akci X ve firmě Versáčko. A mám to. Pověstná akce X. Takže rozkaz k atentátu na paní Donatelu a ukradení vzorku tajný textilie je potvrzený. Pankráci, vypadá to, že jsi přišel za 3:08. Teda ne, za 5:12. Zase si zachránil svět. Zavolám sem zásahovku. A rychle pryč, kdo ví, čeho je ta vesmírná příšera schopná. Zavolám Jumbovi. Zdravím vás, Pankráci. Tak co je nového? Tak pane Jumbo, máme to. Ta ženská, nebo co to vlastně je, je mimozemský asasín. A taky neskutečně proradná mrcha málem mě dostala. Používá sofistikovaný zbraně mimozemského původu, ale na mě si nepřijde. Díky svým schopnostem jsem jí proklouzl přímo pod nosem, zatímco hibernovala. Mám všechny důkazy, je to jasný. Pankráci, tedy pane detektive, jste borec. Našel jste nějakou zmínku o tom kosmickém stroji? Bohužel nic, ale když mi zneviditelnila šaty, tak mají určitě technologie na skrytí celého letounu. To nevadí, misi jste splnil. Mám jednoho známého a ten ze slečny Moniky dostane všechny potřebné informace. Teď se stáhněte, na místo jede Delta Force. Cože? Američani? Tady? Kdo jiný? Máme tak záruku, že problém vyřeší se nejvyšší rozhodností, abych nezapomněl. Vím, že jste na to zvyklí, ale jste hrdina pro celý svět. A svět je potřeba informovat. Mám pro vás ještě jeden poslední úkol ve Washingtonu. A pak mi pošlete fakturu. Drazí Američané a vy ostatní. Během toho, co celý svět s napětím sledoval vývoj situace kolem havárie mimozemského letounu, naše administrativa nezahálela a v rekordním čase se nám podařilo odhalit a zajistit nepřátelskou mimozemskou agentku. Díky mně si může celý svět oddechnout. Teď mi dovolte, abych představil našeho hrdinu, elitního detektiva Pankráce. Poskytne vám případu blížší informace. Zdraví hlupany a všechny ostatní. Pátrání po důkazech bylo velice komplikované a tam, kde ostatní selhali, já postupoval dále. Sbíral jsem střípky informací a nakonec jsem neskončil s holým zadkem. No, možná dvakrát. Ale zkrátka s nasazením vlastní kůže jsem odhalil důkazy, které usvědčují Moniku Black, rádoby módní blogerku z přípravy mimozemské invaze. Jsme si absolutně jistí, že Monika Black je mimozemská agentka a plánovala zde rozsáhlou sabotážní akci a technologickou špionáž. Její plány jsem včas odhalil, zachránil paní Donatelu
a ufony klepnul přes tykadla. To mají za to, že jsem si kvůli ním rozlil pivo. To je asi tak všechno. Naschledanou. Měsíc později. A je tu zase sobota. Víkendová pohodička. Opakuji Honzu Rambouska, to já rád. Snad to dneska dokoukám. Tak, ježi, seš ty. Zase reklama. Celebrity.com. Mega. Co to je? Jseš připravená. Co to je? Co to mělo jako být za pošahanou reklamu? To byla nějaká skrytá kamera nebo co? To je nějaká kampaň. No nic, zpátky Rambousek. Ty poko. Co to je? Ježíš, co je zase? Vážení diváci, přerušujeme původně plánovaný program a představíme vám největšího tulpase v celé galaxii. A bude to opravdová prda. Tak to se fakt těším. Kdo to může být? Já, je to asi... Polda Pankrác. Cože? To si snad někdo dělá srandu. Tento nekorunovaný král všech hňupů odhalil neexistující mimozemské spiknutí a neskutečně naletěl pořadatelům Celebrity.conu a omylem zmátl celý svět. Ve spojení jsme s panem Krejzarem, který stojí za celou akcí a je pořadatelem Celebrity.conu. Dobrý večer. Zdravíčko, Jardo. Pochopil jsem správně, že celá akce byl dokonale promyšlený marketing a snaha upoutat lidi na show. Chceš cash? Je to tak, cíl byl splněn. Naše servery právě kolabují pod náporem diváků. Součástí zahajovacího ceremoniálu na letošním Celebrity.conu bude show Chceš cash. V rámci této show schodíme z našeho PR letounu, který už určitě znáte, 50 pytlů narvaných dolary. Poletí rovnou do Bolzánovy transportní díry. Každý, kdo se připojí, bude mít šanci získat zásilku, která se neodmítá. Všechny diváky zvu na zahajovací show letošního Celebrity.conu a ptám se, chceš cash? Já tedy rozhodně ano. Chcete říct, že pokud budu sledovat show a zapnu B přijímač, tak mi skrze něj dorazí balík peněz? Transportní systém Bolzánovy díry zahltíme miliardami dolarů. Peníze budou létat ze všech aktivních přijímačů, dokud se systém nevyčistí. Nikdo netuší, kdo kolik dostane, ale bude to strašná pecka. Proč jste se rozhodli upozornit na show právě tímto způsobem? Máte strach z nedostatku návštěvníků Celebrity.conu? Naopak, Jardo, fanoušků máme dost, ale dnešní doba je podivná. Lidé sledují na Meganetu neskutečné kraviny. Kvalitní zábava mizí a my jsme právě všem ukázali, že nepatříme do starého železa. Sleduje nás celý svět, takže lidi, přestaňte čumět na blbosti a choďte do kina na pořádné filmy. To je slovo do pranice. Děkuji za exkluzivní informace a uznávám, že jste s námi pěkně běhli. Naschledanou. Chcete cash? A jak se k této obří nachytávce staví samotný prezident Trumpeta, který se stal nechtěným účastníkem akce? I s tím jsme nyní ve spojení. Slyšíme se, pane prezidente? Slyším vás, Jardo. Bohužel, mistr Pankrác nám předložil naprosto důvěryhodné důkazy. Nikdo se nenamákal, že je to takové tróba. A tak jsem do Londýna omylem vyslal Delta Force. To je pochopitelné, pane prezidente. Chybička se občas vloudí. Kdy jste na to přišel?
Během standardního výslechu té kočky Black v Area 51, a tady bych chtěl upozornit, že výslech proběhl v přátelské atmosféře. Slečně Black jsme dali pořádně napít, aby tady v pouštním klima měla co pařit. No prostě jsme zjistili, že Monika není žádný emzácký agent, ale obyčejná čorka, která čorla šolnu z novýho matrošu, aby měla o čem psát. Paní Donutelu nechtěla odkráglovat, prostě jenom slidila kolem fabriky a ufakčila paparazzi fotku paní Donutely. No prostě nějaký krpy se staly, ale moje vina to není. Make VHS USA great again. Nazle. Děkuji, pane prezidente. Řeknu vám, přátelé, neuvěřitelná marketingová akce. Takových se dnes už moc nevidí. A vy se, milí diváci, pokochejte ještě jednou pohledem na retarda první třídy a vychutnejte si tematicky laděný film Blbec k večeři. Loučí se Jarda Klátil. A mám po náladě. Rambousek zase nebude. Jdu na vzduch. Haló? Jste to vy, detektive? Ano, myslím, že jsem to já. Kdo volá? Měl jste zapnutou televizi? Jo, a jsem zhnusen. Dát blbce k večeři místo Rambouska? Udělali z nás pitomce. Z nás? Kdo volá? Počkejte, zapnu si video. Tady je Monika. Monika Black. Cože, vy? Vy máte tu drzost mi volat po tom, co jste mi provedla? Počkejte, ušili to na nás. Jo, teplonovýho páva na mě ušili a porval jsem se s ním jako chlap, tak nesňukejte. Pankráci, oni něco tají. Byla jsem na stopě únosu vědce, který pracoval na zmizíku. Látce, která... Vím, co to dělá. Zažil jsem to na vlastní kůži, netřeba připomínat. Kde jste to vzala? Měla jsem v bytě důkazy, ale všechno je pryč. Ještě včera jsem měla tisíce shlédnutí a dneska je ze mě internetový psanec. Oni něco chystají a spolu to můžeme rozlousknout. Očistíme svoje jména. Potřebuji vaši pomoc. Máte pravdu. Kdo v Pankrácovi seje větry, sklidí bouři. Moje detektivní trencle ví, co říkám. Jestli něco chystaj, tak je dostaneme. Výborně. Kde začneme? U Versáčka? Ne, tam, kde jsme skončili. Na Celebritykonu. Musí tam mít to speciální letadlo. To nás dovede tam, kam potřebujeme. A pak usekneme užovce ocas. Snad zmyjí hlavu, ne? Ne, ocas. Kde má užovka ocas? Za hlavou. Celá je ocas. Takže jí usekneme ocas. Chcete-li detektivem býti, musíte Filipa míti. Tohle bude teda těžký, ale jdeme na to. Jo, a ještě důležitá věc. Já jsem zvyklý cestovat v hávu ostudy, ale vás nesmí nikdo poznat. Budete cestovat inkojito. Prosím? No dovolte, v žádném případě. Jo, vy myslíte incognito. Jo, teď říkám incognito. No zkrátka na tajňáka. Je to u macoky. Takže napřed po D1, na těch schodech do Brna mě nikdy neopustí vztek a pak se tam přejdeme. Souhlasím. Tak na viděnou v Interhotelu u macochy. Kdo tam bude druhej, je bačkora. Tak jsem tu. To byla cesta. 190 kilometrů uzavíjel na 200 kilometrový dálnici. Ještě jsem vykopanej jak ratlik. Ale vypadá to, že jsem vyhrál. Slečnu Moniku tu nikde nevidím. Tak se tu zatím trochu porozhlídnu, než dorazí. Tak jo, tady to asi ukončíme. Dostali jsme se možná, já nevím, do polky hry. Já jsem zjistil, že... V další polovině hrajete i za nějakou ženskou, což bude asi ta Monika, pokud se nepletu, ale tak já už si nepamatuju to video z té recenze, ale že tam hrajete za tu nějakou agentku, což bude asi ta Monika. No, uvidíme. Tak jo,
Tak děkuji moc, že jste mě sledali, dejte odběr, like a u příštího dílu, poldy, serum, se uvidíme. Tak ahoj.